Vítězné utkání Jestřábů s Českými Budějovicemi zhodnotí prostějovský trenér pan Kamil Přecechtěl. Pane trenére, gratuluji k vítězství. Jak byste toto utkání zhodnotil? Já děkuji ke gratulaci a jak ho můžu hodnotit jenom pozitivně. Já si myslím, že ještě to teďka je to slyšet, že nejenom mě, ale že i divákům se to utkání líbilo. Já si myslím, že jsme odehráli velice kvalitní zápas. Já jsem přesvědčený o tom, že dneska jeden každý z těch hráčů, kteří nastoupili, odvedli na ledě to, co umí a to, co se po nich chtělo. A s trochou štěstí, protože výborně zachytal Luboš a podržel nás v takových rozhodujících okamžicích, jsme to utkání zvládli a myslím si, že dneska i zasloženě vyhráli. Nabudil mužstvo ten obrat ve středu proti Benátkám nad Jizerou? Já si myslím, že nejenom nabudil, ale že ho i trochu sklidnil, že kluci si uvědomili, co je potřeba hrát a víceméně ten výkon, který jsme předvedli třetí třetinu s Benátkama, jsme dneska dokázali snad kromě z prvních 7 minut druhé třetiny odvíct celý zápas. Jak jste se na českobudějovický motor připravovali? No, my jsme včera měli takový modelovaný trénink, trošku jsme věděli, co oni hráli u nich, co rozhodlo o tom zápase, kdy první třetina byla celkem vyrovnaná a v druhé potom nás přehrávali a to jsme jim dneska nedovolili hrát až na jistý úseky zápasu a to si myslím, že rozhodlo ten zápas. Cvičili jste i důraz do branky, který dnes byl perfektní? No tak my ho cvičíme pořád, protože toho není nikdy dost a víceméně jenom ty mužstva, které do té brány chodí, tak se prosazují střelecky. Dva góly jste dnes dali v přesilovkách, v minulém zápase proti Benátkám také dva góly z přesilovek, už ti početní převahy vypadají tak, jak byste si představoval? Tak já si myslím, že hlavně se změnilo to, že je tam řada střel a ty střely vnáší chaos do obrany a my z toho chaosu jsme dneska vytěžili. Ukázalo se, že Matěj Venkerbez je velice silný a vlastně ten třetí takový, myslím si, zlomový gól toho zápasu dal tím, že stál před bránou, že tam byl dobře zablok, že tam byl dobře postavený a že odražený Kotoš, která byl střela od běka, byl schopný dorazit. Právě Matouš Venkerbec po zranění vletěl do sestavy jako uragán, co na něj zatím říkáte? Že je pěkný kluk a že jsem strašně rád, já o Matouši, my se s Matousem známe od dorostu a tak já jsem čekal na Matouše, protože vím, co od něj můžu čekat a je to úplně jiný typ hráče, než tady máme a samozřejmě ta lajna hraje trošku jiným stylem a v těch zápasech, kdy teďka nastoupil, se to hodně projevilo. Dnes se prosadili také dva obránci, Patrik Husák a Tomáš Protivný, jaký komentář máte na jejich adresu? Konečně. A něco, prosím, jestli byste to mohl rozvést? No, já jsem počítal, že oba dva mají velice dobrou ránu a že se budou prosazovat víc. Na druhou stranu, že tam konečně se prosadili, spadne z nich taková ta nervozita, že se ještě neprosadili a že ten jejich výkon teďka půjde i co se týče rozehrávky, bránění nahoru. Ve spoustě momentů vás dnes také podržel brankář Luboš Horčička. Co říct si na jeho famózní zákroky a na jeho výkon? No já si můžu přát jenom, ať takový výkony podává co nejvíc a co nejčastěji, protože to jsou výkony, které nás vedou k třem bodům. Byla to pro vás ideální motivace na zápas se Slaví Praha, který vás teď čeká? No, když se zaskočil, já se vždycky dívám jenom na ten zápas, který hrajeme a ten, který nás čeká, tak na ten se začnu připravovat až zítra ráno. Zítra teda máme konečně po 14 dnech jeden volný den, takže v pondělí. A to, že nás čeká Slavie, není nic výjimečného, protože tady v té soutěži není lehký soupeř ani soupeř, který by se dal posenit, a ani soupeř, který by se nedal porazit. Takže určitě se na ně připravíme a uděláme všechno pro to, abychom z Prahy něco přivezli. Doufám, že ne nakládačku teda. A poslední otázka, co říkáte, nebo jak hodnotíte fanouškovskou kulisu tohoto zápasu? No, já jsem měl představu, že taková bude tady celou sezonu, že je to zatím takový nahoru dolů, i ty naše výkony, musím říct, byly nahoru dolů, nebo nejsou ještě stabilizovány, nepodáváme pravidelně stejné výkony, tak jsem si myslel, že v takových těch těžkých chvílích nás diváci podrží, ale dneska to bylo opravdu famózní. Já si myslím, že ze všech stran, že to utkání si sedlo, jak hráči, tak diváci. Pane trenére, moc děkuji za rozhovor, ať se vám daří. Já vám také moc děkuji za rozhovor.